Jednoho dne, když jsem šla z návštěvy směrem na zahradu, pohltila mě zvědavost. Došla jsem ke zvláštnímu plotu. To jsem nikdy neviděla. Tak velcí motýly. Objevila jsem motýlí říši. Hned se mnou skamarádili. Ne, kocourku, nedělej to. Šárko, pojď za mnou. Vítej v motýlí říši. A teď máme společné tajemství.